na křídlech hudby. V čase jara, kdy se příroda probouzí a ráno nás budí ptačí cvrlikání, byl koncert na křídlech hudby a ne ptačí koncert skutečně aktuální. Hudební skladatelé velmi často hledali inspiraci právě v přírodě a snažili se napodobit zpěv ptáků hudebními nástroji. Tak vznikla dílka jako Lesní kantáta George Filipa Telemana, Kanárek Petra Iljiče Čajkovského, Slavík a růže Rimského Korsakova či Letila bělonká holubička Bedřicha Smetany. Muzika Dolce Vita připravila koncert právě z těchto svěžích děl a na Bílou sobotu potěšila posluchače v Městském muzeu. Program byl pestrý a kromě světových autorů tu zazněly skladby českých skladatelů a lidové písně v úpravách Leoše Janáčka, Bohuslava Martinů či Jaroslava Krčka. Muzika Dolce Vita má i zajímavé nástrojové obsazení. Daniela Demutová mezosoprán, Žofie Vokálková flétna a Zbyňka Šolcová harfa. Hudební dialog tohoto tělesa měl jiskru, nápaditost a vtip.